Za okny byla noc. Tma v trhavém pohybu kol. Seděl sám v slabě osvíceném kupé, tiše rozjařený z vlaku, který nabíral rychlost. Byl to svět sám pro sebe a to se mu líbilo. Kam pak jel? Do Děčína? Navštívit kamaráda? Sám věděl nejlíp, že je to pouhá iluze. Zvedl se a procházel chodbičkou. Zanedlouho ji spatřil. Koho? Svou příští oběť. Viktorin Schulz, lovec přízraku. Upozornění. Přesný počet činů Ladislava Hojera není dodnes zjištěn. Rozšířenou verzi tohoto dokumentu, další téměř o hodinu se všemi bonusy, bez cenzury, s fotografiemi z místa činu a s explicitnějšími detaily o vyšetřování, naleznete na herohero.co/Eduard Birke. Rozebereme si tam například i další reálné případy, které můžete znát ze seriálu Metoda Markovič. Psalo se 15. března 1958. Toho dne se nejspíše v Praze narodil jeden z momentálně nejznámějších sériových vrahů Československa, Ladislav Hojer. Detaily o jeho rodinném zázemí a přesném původu dodnes i po 40 letech od jeho řádění nejsou známy. Z vyprávění vyšetřovatelů víme, že měl mladšího bratra Jaroslava, se kterým neprožil příliš veselé dětství. A sice proto, že je v raném věku postihla smutná rodinná tragédie. V roce 1969 jejich tatínek zesnul na zhoubný nádor ve věku pouhých 42 let. To bylo Láďovi 11. Nikde se neuvádí, kolik v té době bylo bratrovi, ale pokud jsou mé neoficiální investigativní zdroje správné, tak přibližně 8 let. Oba chlapce úmrtí v rodině nepochybně zasáhlo. Po tatínkově smrti se aktér dnešního vyprávění, Ladislav Hojer, velmi citově upnul na maminku, se kterou měl podle všeho vřelý vztah. Údajně byla jediným člověkem, který si s Láďou pořádně povídal a zajímal se o něj. Děti se ho podle některých zdrojů většinou stranili. Prý měl zvláštní humor a byť se choval přátelsky a snadno ostatním důvěřoval, tak na sebe moc neupozorňoval, nedokázal navázat pevné kamarádství a už od dětství vedl spíše samotářský život. Stejně tak jej vrstevníci mohli někdy považovat za opožděného. Z toho důvodu měl navštěvovat zvláštní školu. Hojerovo IQ dosahovalo úrovně okolo 88, což je lehce pod hranicí průměru. Podle příroček jsou lidé s těmito hodnotami bez větších problémů schopni vystudovat základní školu a neměli by mít problém s manuálními profesemi a činnostmi. A skutečně, Ladislav Hojer byl manuálně velmi zručný. Ve volném čase rád vyřezával lampičky z překližky a neustále něco kutil. Manuální zručnost uplatnil i v profesním životě. Po ukončení základního vzdělání vychodil odborné učiliště, kde se vyučil sklenářem. Na učňáku dosahoval průměrných studijních výsledků. Spolužáci a ostatně i později kolegové z práce o něm hovořili jako o uzavřeném samotáři, zamlklém a bojácném klukovi, který sem tam vyprávěl hlouposti. Údajně ho nikdo nebral příliš vážně, dal se velmi lehce ovlivnit a plnil by i ty příkazy, které postrádaly logiku. Podobně se o něm vyjadřovali i jeho známí a přátelé. S nimi se většinou seznamoval v hospodě či přes svého bratra. Známí doplňovali, že Láďa byl mimo jiné dobrosrdečný a dobrý kamarád. Jenom teda se ženami to moc neuměl. Ať se snažil, tak nikdy žádnou nepřesvědčil k ničemu víc než líbání. Ne, že by dívky odpuzoval jeho vzhled, ale spíš Láďovo vystupování. Asi nejlépe to shrnují dvě historky, které ve svých memoárech popisuje kriminalista Jiří Markovič. Během Hojerova mládí nebylo tak zvláštní seznamování se za pomocí novinových inzerátů. Velmi nadneseně šlo o takového předchůdce Tinderu a Badu. Každopádně Láďa se pokusil po několika sexuálních selhání takový inzerát podat. Neměl žádné zkušenosti, proto poprosil své přátele, kteří mu pomohli s jeho sepsáním.
Na nabídku se ozvala jistá slečna Jindra, holka toužící po sňatku s finančně zajištěným mužem středního věku. Po několika vyměněných dopisech, které za Hojera rovněž napsali kamarádi, navrhla schůzku na frekventovaném místě, poblíž tehdejšího autobusového nádraží na pražském Pankráci. Očekávala Seladona, který to uměl s jazykem. Teda s českým jazykem. No prostě člověka, který se v dopisech vyjadřoval jako hotový Don Juan. Místo toho se na předem smluvenou schůzku nemotorně a klátivě připotácel nepříliš voňavý mladík ve špinavém a ošuntilém oblečení, který skoro ani nepromluvil a jenom se přihloupě usmíval. Jindra se zhrozila. Co když je někdo spolu uvidí? Po pár minutách snažení dívka obskurní rande rázně utnula a odešla. Hojer vzal neúspěch poměrně v klidu. Na nějaké přemlouvání se stejně nezmohl a proto se i po odmítnutí jenom rozpačitě usmíval. Ale přece jenom v něm nepříjemná zkušenost zanechala určitou pachuť. Možná nějaký druh nenávisti vůči nedosažitelnému. Vůči ženám. Ale kdo ví. Ta, která souloží za peníze, je kurva. Klátí jenom za šlupky a proto patří pod kytky. A podobných citátů Ladislav Hojer trousil desítky, možná stovky. O děvčatech se vyjadřoval pohrdavě a občas se chlubil vymyšlenými sexuálními zážitky. Hojerovým známým a přátelům, kteří jej víc poznali, dozajista došlo, že i přes jeho kousavé poznámky adresované ženám, toho o pohlavním styku moc vědět nebude. Během jistého mejdanu v bytě Hojerových proto přemluvili jednu z kamarádek, údajně povolnější slečnu, aby Láďu zaučila a pořádně mu všechno ukázala. Však víte, ať už si nemusí vymýšlet. Slečna se Láďovi věnovala celý večer, odtáhla ho do pokoje, kde se ho pokusila velmi okatě svést. Vysvlékla se. Ladislav Hojer dívčin zájem neunesl. Psychicky se zhroutil a propadl panice. Rozzuřil se. Dívku povalil na postel, vyběhl z místnosti a práskl dveřmi tak silně, až se vysypalo sklo. Některé zdroje uvádějí, že Hojer dívku prohodil skleněnou výplní dveří. Tuhleto informaci jsem se pokusil ověřit a z výpovědi vyšetřovatele Markoviče se přikláním spíše k tomu, že se sklo vysypalo tím, jak Hojer práskl dveřmi. Tuhle situaci hodnotím jako zásadní moment v chování sadisty, který nahou, povolnou až aktivní ženu jako sexuální objekt odmítá doslova s odporem. Pohlavní styk s takovou ženou je pro něj něco nepředstavitelného a neproveditelného. Jiří Markovič měl pravdu. V tomto období si Ladislav Hojer začal uvědomovat, že se mu nelíbí, když je žena povolná, nedokáže se vzrušit a dokonce ho její potenciální náklonnost může dostat do rozpaků. Ale v okamžicích, kdy se její děvčata bojí, možná když se mu brání či bojují o život, už nejsou tak sebejisté. V těchto chvílích je pánem situace jen a jen on. Cítíte k ženám nenávist? Necítím. Co jim máte třeba za zlé? V domácnosti nic neudělají. Večer lítají po podnicích a kdyby se ženské mlátily od rána do večera, bylo by to málo. Špatně se s nimi seznamujete? Kvůli vzhledu mindráky nemám, ale neumím s nimi promluvit. Něco jim říct, nevím jak začít. Ale když vám kamarádi sehnali povolnou dívku, tak se vám to taky nelíbilo. To nechci. Kdyby mi nějaká ženská řekla, hochu, pojď si zašoustat, foukni mi ho tam, asi bych byl jako skoprnělá myš. A řešit to násilím se vám líbí? Potřeboval jsem si smočit, tak jsem si smočil. Ladislav Hojer bloumal ulicemi Prahy. Říkával tomu zvláštní procházky. Nejčastěji se pohyboval v okolí bydliště, nedaleko Motolského hřbitova, na straně u zalesněné plochy. Častokrát, když spatřil atraktivní ženu, s ní zkusil navázat kontakt. Podle jeho slov mu nevadilo, když bude v obličeji trošku škaredá, ale musí mít kostru. Tedy, rozumějte tomu tak, že musí mít pěknou postavu. S objektem jeho zájmu se dal do hovoru,
Nicméně ten většinou trval i s pozdravem tak 4 věty. Někdy se ženám podařilo Hojera odpálkovat a odejít. Až jednoho večera se Ladislav neovládl a na ženu se vrhnul a zneužil ji. Jak sám svými slovy vypověděl, když se postaví, tak se mi rozum zastaví. O jednom takovém činu máme i písemné záznamy. K incidentu došlo na pražském Žižkově. Tam si jedné čtvrteční noci vyhlédl 21letou dívku. Tu pohlavně napadl. Čin byl neuvěřitelně surový. Upozornění, následující výčet může být traumatizující. Ladislav Hojer, dívku ve spisech označovanou pouze jako J, napadl přímo na tramvajové zastávce na Chmelnici. Odtamtud ji dotáhl do nedalekého parku, kde ji povalil na zem a snažil se jí, jeho slovy, ubírat kyslík. Dívka se útočníkovi přestala bránit v domnění, že jí to pomůže. Hojer ji následně vysvlékl. Napadená uvedla, že ji neosahával ani nelíbal. Uchýlil se k horšímu zacházení. Chtěl, aby si vlastní ruku až po loket umístila do svých intimních míst. Následně se jí tam snažil nacpat kapesník. Během napadání Ladislav Hojer dívku přiškrcoval, v důsledku čehož chvílemi ztrácela vědomí. Řekla se mu, že se bojím, že odsud neodejdu živá. Zeptal se mě, jestli mám strach. Přisvědčila jsem. Řekl mi, když říkáš, že se bojíš, tak tě zabiju. Bylo vidět, že mu to dělá dobře. Napadená slečna se kompletně přestala bránit. Bála se. Ve chvíli, kdy neprokazovala evidentní odpor, pachatel znejistěl. A to tak moc, že mu vyprchalo vzrušení. Násilník své oběti nabídl cigaretu, načež se mu opět jakoby zatmělo před očima. Když kouříš, tak máš možnost si zakouřit, zařval. Po nuceném orálním uspokojení dívku opakovaně napadal pěstí, a to do té míry, dokud jí z úst netekla krev. Tu ji Hojer rozetřel po obličeji a do vlasů. Prý velmi něžně. V závěru aktu Hojer navrhnul, že by mohli společně pokračovat u něj doma. Dívka souhlasila, díky čemuž jí dovolil se obléci a jít s ním. Ve světle pouličních lamp slečna spatřila útočníku v obličej. Vzpomněla si na to, že jí velmi překvapilo, jak byl mladý. V nestřežené chvíli se Hojerovi napadená vytrhla a vzala nohy na ramena. Kvůli zraněním však nedoběhla příliš daleko. Díky Hojerově přirozeně šlachovitě svalnaté postavě svou oběť hravě doběhl. Opět ji srazil k zemi a znovu ji začal napadat. Zrádkyně! Zmije! Křičel. V moment, kdy se dívka držela z posledních sil při životě, se ozvaly hlasy. Hlasy zachránců, kterých se pachatel polekal a skoprnil. Dívka se vyvlékla, postavila se a utíkala vstříc lidem, kteří jí přišli na pomoc. Hojer na místě činu stál, svou oběť již nepronásledoval. Křičel. Tak vidíš, jak jsi byla pěkná a teď se na sebe podívej, jak seš hnusná, slyšíš? Není zcela jasné, ke kolika podobným napadením došlo. Ladislav Hojer tvrdil, že jich bylo rovných 18. Za žádné z nich nebyl souzen. Oběti se přihlásili jen zřídka. Přiznat pohlavní napadení v té době a ostatně i dneska mnohdy znamenalo doživotní cejch. Ladislav Hojer neřádil jen v Praze. Nevázal se příliš na místo, spíše na to, kdy v uvozovkách dostal chuť na ženu. Jenže jednoho podzimního večera se jeho choutky zvrhly. Psalo se 1. listopadu 1978. Ladislav Hojer se vydal do Děčína. V některých zdrojích se uvádí, že jel navštívit kamaráda, kterého poznal na vojně. Podle mých zdrojů to není tak úplně možné. Podle samotného Jiřího Markoviče, Hojer nastoupil na vojnu až v lednu 1979. Oficiálně tedy Hojer odjel na sever Čech poznávat krásy naší vlasti. A taky se podle jeho slov chtěl poohlédnout po nějaké ženské. V Děčíně se chtěl zastavit od té chvíle, kdy městem projížděl při své cestě do východního Německa. No a teď tu byl, ve zcela neznámém prostředí, kde doufal,
že potká nějakou s pěknou kostrou. Zase bloudil krajinou, úzkými uličkami, no a taky trošku po břehu řeky Labe. Konal tak do doby, než Sudety zahalila tma. V mezičase se přesouváme k 29-leté Evě R. Okolí ji popisovalo jako milou, přátelskou, společenskou a neuvěřitelně veselou. Prý vyhledávala pánskou společnost. Možná proto jí krachovalo už třetí manželství. No a právě rozpad manželství nepřímo zapříčinil Evin skon. Během osudné listopadové noci si Eva R. vyrazila s manželem do místního kina Kotva na projekci italského filmu s Budem Spencerem a Terencem Hillem Jestli se rozlobíme, budeme zlí. Zde se s manželem znám neznámého důvodu pohádala. Odhaduje se, že to páru nefungovalo po intimní stránce. Ať to bylo jakkoliv, tak se Eva manželovi po promítání schválně ztratila. Využila tlačenice a zmatku, který nastal před biografem. Vyšetřovatel Jiří Markovič uvádí, že se dodnes přesně neví, proč se vydala zrovna směrem k Labi. V novějších internetových článcích se ale dočtete, že buď šla domů, anebo měla u řeky sraz se svým milencem, který si ho ale na poslední chvíli rozmyslel. Eva R. se s Ladislavem Hojerem setkala v Labské ulici, na pravé straně řeky, přibližně 35 metrů od nejbližší domovní zástavby. Hojer nejprve ženě sáhl na ňadro. Ta se ohradila a dala se k útěku. Pachatel Evu doběhl, srazil ji na zem, načež ji přenesl na odlehlejší místo činu, do nedalekého křovinatého porostu. Zde ji vysvlékl a pokusil se o pohlavní styk. Během něj ji za pomoci holých rukou zardousil. Ze zdrojů vyplývá, že se Hojerovi z nějakého důvodu nepodařilo styk uskutečnit a proto nad zesnulou ženou většinu času během aktu spíše jen onanoval. Poté se Ladislav Hojer ohlédl a ujistil se, že je vzduch čistý. Pak z místa činu zmizel. Tělo nedlouho poté objevili kolem jdoucí. Na místo činu přivolali příslušníky bezpečnosti, kteří byli povahou kruté vraždy nepochybně zděšeni. Ihned se pustili do vyšetřování. Soudní lékař určil jako příčinu smrti udušení ze zardoušení. Nasvědčovalo tomu, kromě klasických podlitin, i odlomení dlouhých rohů jazylky. Následné vyšetřování už od samého začátku doprovázely problémy a trable. Ne pro nedostatek důkazů či podezřelých. Naopak těch bylo až moc. Dokonce tolik, že policie měla zpočátku problém byť jediného podezřelého vyloučit. Jako první na seznam potenciálních pachatelů přistál Evin manžel. Od něj se jeho žena chystala odejít. Jenže pak tam postupně přistála i řada současných či bývalých milenců, kteří mohli mít podobný motiv. Prověřování trvalo celé měsíce. Jedinou zdánlivou nadějí bylo zadržení jistého opilého muže. Toho policisté sebrali v bezprostřední blízkosti místa činu, zcela namol, jak křičí: "Hej, halt, drž hubu, když se mě bojíš, tak sem nechoď, vypadni, když se mě bojíš, Evičko, Evo, já jsem nic neudělal, nikomu jsem neublížil." Na jeho bundě se nacházela krvavá skvrna. Podle legitimace se ukázalo, že o ním opilcem je 31-letý kormidelník pocházející odněkud z Moravskoslezského kraje. Do Děčína se dostával právě díky jeho práci. V sudeckém městě kotvil i několik dní. Byl tu i v době Eviny vraždy? Ano, byl. Podle lodní dokumentace v Děčíně zakotvil už 1. listopadu 1978. Tedy v tu noc, kdy manžel Evu naposledy spatřil živou. Loď předal svému nástupci, protože měl mít volno až do 8. listopadu. Kormidelník doplnil, že jel domů, za rodinou někam na Ostravsko. Matka i jeho sourozenci však jeho výpověď rázně popřeli. Podezřelého se ujala ústecká kriminálka, která jej poslala do vyšetřovací vazby. Jenže pak přišel zlom. Při jedné z domovních prohlídek u podezřelého našli operativci cvaklou jízdenku z Mělníka na Ostravsko, datovanou na 1.11.1978. To znamenalo jediné, měl pravdu.
Skutečně se toho večera musel vrátit domů, ještě předtím, než Eva skonala. Tak jak říkal. Není úplně jasné, proč Kormidelníkova rodina alibi svého příbuzného popřela, ale odhaduje se, že to udělali naschvál, aby ho poškodili. Nejspíše ho z nějakých nám neznámých důvodů neměli příliš v lásce a dost možná si přáli, aby skončil ve vězení. Policie Kormidelníka propustila. Zajímavostí je, že policie si po dvou letech na základě anonymního udání vytipovala druhého podezřelého. Moc toho o něm nevíme. Jediné, co je nám známo, je skutečnost, že jej anonym označil za 100% vraha. Muže, vyšetřovatelé stejně jako v případě pana Kormidelníka, odvedli do vazby, kde si prověřovali jeho minulost. Během dvou dnů se ale s jistotou prokázala jeho nevina. Zadržený muž plně spolupracoval s vyšetřovateli a přiznal, že Evu R. znal. Byl jejím milencem a podle všeho chtěl vztah ukončit. Její skon si ale za žádných okolností nepřál. Anonymní udavač, jehož totožnost se nikdy nepodařilo ověřit, si s ním nejspíše chtěl vyřídit nějaké osobní spory, popřípadě se mu pomstít. Dokonce tomu stejnému křivě obviněnému muži někdo, a je otázkou, zda to nebyl přímo náš anonym, poslal nepodepsaný vzkaz, složený z pečlivě vystříhaných novinových písmenek, přesně takový, jaký můžeme znát z detektivních filmů. Díky tomu, že ho policie zaevidovala do spisu, vám mohu prozradit jeho téměř doslovné znění. Poznámka: jméno vydíraného muže bylo z etických důvodů změněno. Cituji. Miklico, jestli policajti nevědí, že si prcal Evu R., já to vím. Když nechceš, aby se to dozvěděli, pošli 31. října 1989 v 9 hodin z pošty v Děčíně 4, balíček a v něm 5000 korun, posté restante na heslo Eva na hlavní poštu v Teplicích. Varuju tě, když to nepošleš, dovi se to policajti. Na závěr jsem si k tomuto případu našel ještě jednu zajímavost. A sice, že se v pozdější době objevil člověk, který se k vraždě přiznal. Nejspíše kvůli pozornosti. Nevěděl však žádné detaily k činu a proto pachatel zůstal ještě nějakou dobu neznámý. Přesuňme se zpátky k Ladislavu Hojerovi. V mezičase se jeho maminka podruhé vdala. Nové manželství bylo podle všeho šťastné. Bohužel v roce 1979 podobně jako Láďův tatínek, maminka zemřela na rakovinu. Podle dostupných informací se nevlastní otec chlapců Hojerových, ve vzpomínkách uváděný jako Miroslav, po smrti manželky o oba bratry chviličku staral. Nicméně pak si našel nový vztah a odstěhoval se. Ladislav a Jaroslav Hojerovi zůstali na prahu dospělosti žít sami v bytě v pražském Motole v Kudrnově ulici. Ale tady je nutné podotknout, že otčím se svými syny prý udržoval kontakt i po založení nové rodiny. Z Hojerových vzpomínek víme, že ze všech členů nové rodiny měl Láďa nejraději svoji nevlastní sestru. K ní máme taky celkem jednu zajímavou historku. Kriminalista Jiří Markovič ve svých pamětech vzpomíná na událost, kdy se Hojerova nevlastní sestra koupala. V koupelně najednou z ničeho nic zhaslo světlo, otevřely se dveře, načež do místnosti vstoupil právě Láďa Hojer. Dívka celá vyděšená vykřikla a přivolala svou matku. Vlastně vůbec nic se nestalo, ale Bůh ví, jak by to dopadlo, kdyby doma byli sami. Popojedem. V lednu 1979 Ladislav Hojer nastoupil na vojnu. Základní vojenská služba mu končila v prosinci 1980. Podle dostupných zdrojů nastoupil do Brna, kde strávil i přijímací dobu. Poté jeho rotu převeleli do Vyškova a následně do Liptovského Mikuláše. Pro nás je však důležité to, že během takzvaného opušťáku v průběhu druhého ročníku své služby Ladislav Hojer spáchal další vraždu. 9. únor 1980. Ladislav Hojer má vojenské volno. Z Liptovského Mikuláše dorazil už 8. Nejdříve ten den tráví doma, ale nakonec se volný čas rozhodne využít návštěvou svého děčínského kamaráda. Poznámka: kriminalista Markovič doplňuje,
že tohleto město mělo v jeho vzpomínkách zvláštní příchuť. Spáchal tu svoji první vraždu, tudíž se Markovič osobně domníval, že Hoyer ve skutečnosti sám sobě nalhával, že jede na návštěvu. Ve skutečnosti chtěl vyrazit na lov a jízda do severních Čech byla pro něj vhodným prostředkem. Hned na pražském nádraží, při nástupu do nočního vlaku R770, ho zaujala mladá dívka se slušnou kostrou. Onou slečnou byla 25-letá Ivona Ash. V pátek, 8. února 1980, zvládla jednu z nejtěžších zkoušek předposledního semestru na medicíně. Společně se svým manželem, nižším důstojníkem ve výkonu základní vojenské služby, se to vydala oslavit na ples v Davidském hotelu International. Mladý pár zatím neměl vlastní bydlení. Ivona během semestru přebývala na Břevnovské koleji Kajetánka a na víkendy jezdila domů k rodičům do Děčína. I toho osudného dne tak chtěla učinit. Její manžel by býval možná jel s ní. Bohužel ho už v 6 ráno čekaly povinnosti u vojenského útvaru v Horních Přečáplech. Proto se rozhodl svoji manželku alespoň doprovodit na nádraží. Poznámka: takhle to skutečně uvádí ve svých memoárech pan Markovič. Nicméně jde pravděpodobně o nepřesnost. Existují totiž buď Horní Počaply, anebo jenom Přečaply. Noční vlak do Děčína odjížděl přesně v 2:30 ráno. Muž Ivonu doprovodil do 4. vagónu za lokomotivou do 3. kupé. Posečkal s ní asi 5 minut, pak už musel na peron a s manželkou hovořil jen přes okno. V kupé seděla stále sama. Vlak opustil stanici. Ladislav Hoyer kráčel z vagónu do vagónu, kde nejspíše hledal vhodné místo k sezení. No a v tom ji uviděl. Ivonu, která si zrovna četla knížku. Přemýšlel, že si k ní sedne, ale neučinil tak. Stál v uličce, otočený zády k jejímu kupé, aby měl přehled, ale zároveň nepůsobil nápadně. Po více než půl hodině od vyjetí z Prahy, údajně někde v oblasti Kralup nad Vltavou, Ivona odešla na toaletu. Kolem Hoyera prošla v tak těsné blízkosti, až se pohlavně vzrušil. Zatemnila se mu mysl. Věděl, že ji musí mít. Hoyer nebohou dívku sledoval až na toaletu, kde se postavil před zamčené dveře. Zámek pro manuálně zručného Ladislava Hoyera nebyl žádnou překážkou. Za pomocí šperháku vyrobeného z mosazného klíče FAP se hravě dostal do kabinky asi za 6 vteřin. Zde ženu uškrtil její vlastní šálou. Soulož se kvůli malému prostoru nevydařila. Celý akt trval asi 20 minut. Po opuštění kabinky se přesunul do jiného vagónu, o čemž víme díky náušnici oběti, nalezené v drážce podlahy před přechodovým můstkem mezi vagóny. Následně vystoupil ve stanici Ústí nad Labem. Zde ho spatřil svědek, jiný voják. Hoyer měl na Ústeckém nádraží utíkat podchodem z nástupiště. Pak někde 2 hodiny počkal a vrátil se vlakem do Prahy. Do Děčína tedy nedojel. Poznámka: je otázkou, jak se náušnice oběti dostala do drážky podlahy před přechodovým můstkem. Není zcela jasné, jestli si ji Hoyer vzal jako trofej, jestli se mu nějak zasekla na oblečení, anebo jestli ji tam ztratila sama Ivona Ash. Co je zajímavé, tak Ivona měla sebou ještě mít igelitovou tašku se svým oblečením. Ta rovněž zmizela a nikdy se nenašla. Samotný rychlík přijel do severočeského města něco málo po 5. hodině raní. O 3 hodiny později ho procházela úklidová četa československých státních drah. Během úklidu toalet jedna z uklízeček objevila nehybné tělo mladé ženy. Už na první pohled bylo patrné, že příčinou smrti bylo uškrcení. Stav ženina šatstva naznačoval zločin sexuální povahy. Nastalo další policejní vyšetřování. Po prohledání všech vagónů rychlíku se operativci zaměřili na okolí trati. Nedaleko železniční stanice Lovosice, kde rychlík nezastavoval, objevili jednu kozačku patřící oběti. Díky nálezu šlo odhadnout časové rozmezí, kdy ke zločinu došlo, a sice 3:35 a 4:19 ráno. Dále se usoudilo, že vrah zaútočil mezi stanicemi Roudnice nad Labem a Ústí nad Labem. Asi tu nemusím zmiňovat, že policii bylo více než jasné, že vrahem musel být někdo z cestujících.
Z výpovědi průvočí byl předpokládaný počet pasažérů stanoven na 47. Mravenčí prací se podařilo vypátrat a ztotožnit 46 z nich. A to jak z řad cestujících, tak z řad personálu. Ten poslední, Ladislav Hojer, se na opakovanou výzvu veřejné bezpečnosti nikdy nepřihlásil. Většina identifikovaných měla neprůstřelné alibi, proto bylo nutné odhalit identitu onoho neznámého 47. cestujícího. O typy vyšetřovatelé neměli nouzi. Například operativci zjistili, že se v čas, kdy do rychlíku nastupovala oběť Ivona Eš, na železničním nádraží Praha Střed pohyboval uprchlý pacient Jihlavské psychiatrické léčebny. Měl za sebou četnou násilnou trestnou činnost. Údajně v minulosti škrtil jisté dvě slečny a vyhrožoval jim smrtí. Nakonec se však prokázalo, že do rychlíku nikdy nenastoupil. Druhým možným podezřelým byl 55-letý železničář, který se v onom rychlíku R770 nacházel. Té noci služebně cestoval z Prahy do Kralup nad Vltavou. Během cesty se zhruba na 20 minut zcela bez vysvětlení vzdálil od svých kolegů. To by možná nebylo nic zvláštního, jenže tento železničář vedl před svými známými zvláštní řeči. Prý je lepší mít ujetou nohu než kriminálku na krku. Údajně také doufal v rychlé uzavření případu. Lustrace zjistila, že muž má za sebou zločineckou minulost. V letech 1958 a 1959 jej policie vyšetřovala za pohlavní zneužití dvou nezletilých chlapců. Dále policisté u podezřelého železničáře objevili výstřižek novinového článku, který se týkal vraždy z rychlíku, a údajně i jistou anglicky psanou knihu pro lékaře, kterou si sám nemohl přečíst, protože anglicky pochopitelně neuměl. Následně se zjistila skutečnost, že do vozového výkazu napsal zvláštní vzkaz, nevím co dál. No a poté, dne 1. března 1980, ve 6:45 ráno, skočil nedaleko Votic pod vlak. Pokud je mi známo, tak se dodnes přesně neví, proč svůj život ukončil takto předčasně. Dalším v uvozovkách podezřelým mužem byl Ivonin vzdálený příbuzný z Prahy. Toho nejprve policie vůbec neměla jako předmět svého zájmu. Nicméně pak, během dívčina pohřbu, který se konal 19. února 1980 v Motolském krematoriu, si několik příslušníků kriminálky v utajení všimli, že na obřad i na otevřenou rakev reaguje až s neúměrným a hlasitým zármutkem. Vyšetřovatelé příbuzného vyslechli začátkem dubna 1980. Vypověděl, že se s Ivonou znal už od dětství, kdy se nejčastěji setkávali u příbuzných na Strakonicku. Pak se nějaký čas neviděli, až pak jednou, před 8 lety, na nějaké taneční zábavě. Jakmile se o smrti své příbuzné dozvěděl, velmi ho to zasáhlo. Na pohřbu ho složil pohled na otevřenou rakev, psychicky to neunesl a sesypal se. Údajně ho i několik dní poté pronásledovali noční můry s tématikou smrti a pohřbu. Muž dále uvedl, že v osudnou noc byl doma, což potvrdila i jeho manželka. To by nebylo nic zvláštního. Tedy, kdyby si 12. června 1980 nevzal život oběšením. Ani dnes i u tohoto záhadného úmrtí nevíme, co mu předcházelo. Na rovinu říkám, byť jsem studoval psychologii, tak nejsem psycholog, ale z dostupných informací to na mě působí, že daný muž špatně snášel stresové situace a je jednoduše možné, že už nevěděl, jak dál. V létě 1980 měl Ladislav Hojer další vojenskou dovolenou. Tu chtěl strávit jak jinak, než návštěvou kamaráda. Tentokrát ne z Děčína, ale kamaráda z Košic. Otázkou je, jestli tam opravdu nějaký jeho přítel žil. V Košicích se totiž Láďa chviličku potuloval bez nějakého jasnějšího cíle, ale pak se rozhodl udělat si malý výlet. Hojer nastoupil na vlak a odjel asi do 40 km vzdálených Margecan. Z nich šel pěšky až k Ružínské vodní nádrži. Smrákalo se, na koupání to zrovna nebylo, tak měl štěstí. Kolem totiž nikdo, teda až na jednu velmi osamělou dívku. Ve chvíli, kdy se procházela po břehu, si ji Hojer prohlédl a usoudil, že jeho vyvolená má dobrou kostru. No a tak se na ní vrhl.
Způsob, jakým to udělal, lze vidět na jedné fotografii z rekonstrukce činu, kdy jako figurant posloužil samotný vyšetřovatel Jiří Markovič. Proč? Košičtí vyšetřovatelé mu odmítli poskytnout ženské figurantky, protože se báli, že by jim Hoyer mohl ublížit. Vlastně jde o světový unikát. Moc se nestává, aby detektiv a figurant byl jedna a ta samá osoba. Obecně vyšetřování této vraždy probíhalo velmi punkově. Markovič se svým týmem třeba nedostal k dispozici ani magnetofon, ale o tom bych hovořil až později. Teď už zpátky k případu. Hoyer z ženy strhnul šaty a spodní prádlo. Napadená se usilovně bránila a doslova, dle útočníkových slov, mu málem vyškrábala oči. U tohoto činu měl pachatel díky volnému prostranství na břehu přehrady více prostoru a proto se mu podařilo uskutečnit pohlavní styk. Aby bránící se ženu sklidnil, pokusil se jí ubrat kyslík za pomocí palce na jejím ohrysku. Během styku se ženou u pachatele došlo k předčasnému vyvrcholení o svou oběť a rázem ztratil zájem. Nicméně ve chvíli, kdy se zvedl, zjistil, že se dívka nehýbe. Zemřela v důsledku rdoušení. Hoyer dostal strach a proto se jí rozhodl odstranit. Zesnulou po aktu oblékl a porozhlédl se po okolí. Za pár okamžiků se vrátil s kusem drátu a velkým kamenem. Ten za pomocí drátu k oběti přivázal. Pak se svlékl do trenýrek a trička a vydal se i s ostatky do vody. Zde je dotlačil do dostatečné hloubky, aby nevykukovali. Následně si Ladislav Hoyer jen tak pro sport zaplaval. Na břehu si vyždímal a usušil spodňáry a vrátil se na Margecanské nádraží. Tělo neznámé ženy objevili civilisté až o více než rok později, 11. října 1981. Jeden z chatařů si oblíbenou přehradu brázdil na lodičce, když v jistou chvíli uviděl v dáli neznámý objekt připomínající velikou pneumatiku. Připlul blíže, aby se o povaze nálezu přesvědčil. Šeredně se zmýlil. O žádnou pneumatiku nešlo. To, na co muž narazil, bylo tělo v pokročilém stádiu rozkladu. Zub času zapříčinil, že mrtvole chyběla hlava a dlaně. Nálezce si nejprve pomyslel, že by mohlo jít o utonulou plavkyni. Ale proč má na sobě oblečení? Muž svůj hrůzný objev okamžitě nahlásil. Košičtí vyšetřovatelé tělo prohlédli. Zaevidovali, že žena na sobě měla bundu s náplety, rolák, blůzu, krimplenové kalhoty, punčocháče a hodinky české značky Prim. Ostatky někdo omotal drátem, zejména kolem krku, hrudi, podbřišku a nohou. Stav drátu a ostatně i těla napovídal, že žena nežije již delší dobu. Tlak drátu a vliv času mimo jiné zapříčinil nenásilné oddělení ženiny hlavy a dlaní od zbytku těla. Podle odhadu soudních lékařů oběť přišla o život minimálně před 3 měsíci, maximálně o něco více než před 1 rokem. Předpokládané stáří 25 až 35 let. Její původ? To se neví. Vodní nádrž Ružín byla oblíbeným výletním místem nejenom pro Slováky nebo Čechy, ale i pro Maďary, Poláky a východní Němce. Podle jejího spodního prádla, podprsenky Triola, kterou vyrobili v Horním Jiřetíně, a podle českých polobotek se odhaduje, že zavražděná žena disponovala československým občanstvím. Byť košičtí kriminalisté porovnali oběť s ohlášenými pohřešovanými z celého Československa, nepodařilo se najít žádnou schodu. Jedinou stopou byly informace získané od místních chatařů a provozovatelů restauračních zařízení. Například zaměstnanci hotelu Sivec si na ženu podobného věku a odění vzpomněli. Prý, pokaždé v přítomnosti nějakého muže, nepravidelně navštěvovala hotelovou restauraci. V hotelu však nikdy ubytována nebyla. Více se košickým vyšetřovatelům zjistit nepodařilo. Jejich přístup k případu a celému vyšetřování byl poněkud laxní. Blíže si to dovedeme představit díky vyprávění kriminalisty Jiřího Markoviče, který na Slovensku prováděl rekonstrukci popisované vraždy. Například si vzpomíná na to, že klíčem k odhalení identity paní neznámé mohly být právě hodinky Prim, které se našly na jejím levém zápěstí. Většina hodinářů v té době po každém servisu vašeho stroje vyrazila do pláště svoji značku, jako takovou vizitku.
Díky ní by policie mohla kontaktovat daného řemeslníka a prověřit, zda náhodou nezaevidoval, komu tehdy hodinky opravoval. Jenže Markovič a jeho tým si tohleto zkontrolovat nemohli. Proč? Byť se vyšetřovací protokol o nalezených hodinkách zmiňuje, mezi důkazy byste je hledali marně. Košičtí kriminalisté je vyhodili, protože podle jejich slov smrděli. No a podobný přístup chovali i k jiným důkazům. O nich se ale Markovič blíže nerozpovídal, protože na spolupráci s košickými kolegy nerad vzpomínal a nechtěl je očerňovat. Jednoduše to shrnul tak, že slovenští policisté ledaco podcenili a během jeho návštěvy mu nebyli moc nápomocni. Ať už v tom, že mu nenabídli pomocný personál, jako jsou třeba figuranti, a nebo, že nedostal adekvátní techniku nutnou k rekonstrukcím, jako je magnetofon či barevný film. Tak či tak, je více než pravděpodobné, že právě díky nedostatečným postupům v prvotní fázi vyšetřování se totožnost neznámé ženy, nalezené v Ružinské nádrži, nikdy nepodařilo zjistit. Ani po více než 40 letech ji nikdo neidentifikoval, nejspíše ji ani oficiálně nehledal a je dost možné, že se tento případ navždy zapíše jako takzvaný kriminalistický pomníček. Přesouváme se dále. Hojerova základní vojenská služba skončila v prosinci 1980. Poté se vrátil do Prahy, do bytu po rodičích, kde nějaký čas žil s bratrem. Byli tam takhle spolu na hromádce, než i on nakonec narukoval. Po jeho odchodu žil Ladislav Hojer v bytě sám. Údajně, dle výpovědi známých, ve špíně, zimě a nepořádku. Samota zrovna dvakrát neprospívala jeho duševnímu zdraví. Po vojně Ladislav Hojer nastoupil do zaměstnání. Jeho působištěm se stal krámek sklenářství PSO na Nuselské třídě naproti restauraci Vladimírka. Většina spolupracovníků o něm hovořila prakticky stejně jako jeho přátelé a spolužáci z učiliště, tedy jako o uzavřeném, málomluvném a bojácném samotáři, který sem tam vyprávěl nesmysly. Jeho starší kolegyně, jistá paní Kocková, byla ve své výpovědi o něco drsnější. Hojer si kupoval ke svačině 10 rohlíků a litr mléka. Byl špinavý a smrděl, měl jedny šaty, byl věčně hladový, věčně bez peněz. Mě bral jako takovou matku, nosívala se mu občas jídlo. Připadal mi mentálně slabší, jako debil. Když mu vyčítali pozdní příchody, jenom sklopil hlavu a mlčel. Co je zajímavé, tak právě díky práci ve sklenářství a denodennímu nošení těžkých skleněných tabulí ještě více vytrénoval sílu ve svých rukou, především v prstech, kterými tak rád v uvozovkách ubíral kyslík. Ke rdoušení obětí Hojer vůbec nepotřeboval stisk obou rukou. Stačil mu jenom palec a ukazováček. No a podobnou metodu Ladislav Hojer použil i v pátek 30. ledna 1981. Byl to tak měsíc, co Láďa vyměnil vojenskou uniformu za pracovní montérky. Někdo na vojnu vzpomíná nerad. Ladislav Hojer na ní myslel poměrně často a docela kladně. Měl zde i pár přátel. A víte, co se říká. Pár přátel stačí mít, co umějí za to vzít a nepřestanou hrát, když nemáš chuť se smát. Ale to sem teďka nepatří. Láďa si během služby vybudoval relativně kamarádský vztah se svým velitelem, kterého dokonce pomáhal odstěhovat. Udržoval s ním kontakt i v civilu. Občas k němu jezdil na návštěvu a hlídal mu i děti. Hojer se dokonce nechal slyšet, že se mu velmi líbila velitelova manželka. Ta až nápadně připomínala jeho další oběť Ivanu M. Hojer ji zavraždil velmi blízko místa, kde jeho tehdejší velitel žil. Jak už jsem naznačoval, tak další vražda se odehrála 30. ledna 1981. To, co se stalo, je poměrně sporné, jelikož Hojer svoji výpověď několikrát změnil. Někde se uvádí, že se Hojer vydal právě za svým bývalým velitelem, proto aby mu pohlídal děti. Jinde se zase operuje s verzí, že Láďa, kam si cestoval vlakem, načež byl v časných ranních hodinách chycen za jízdu na černo. Průvodčí jej vyhodil na nejbližší železniční stanici, a sice v Brně, na hlavním nádraží. V Brně se měl Hojer chviličku bezcílně potloukat. V první výpovědi uvedl,
že navštívil vinárnu, kde se notně posílil alkoholem. Nicméně později tuto informaci odvolal. Během Hoyerova potloukání moravskou metropolí se na jiném místě konaly 3 plesy. My se zaměříme na ten, který pořádala brněnská zoologická zahrada. Měli ho v dnes již zbourané restauraci Hvězda v městské části Brno-Bystrc. Té noci se hodně jedlo, ještě více pilo a snad nejvíce tančilo. Na parketě se vyjímala zajímavá slečna, Ivana M., která byla mimo jiné dcerou jednoho tehdy populárního umělce. Tudíž v 80. letech k ní vrstevníci vzhlíželi jako k dívce z lepší společnosti. Kolem Ivany se toho večera točila řada chlapců. Společně s kamarádkou Anou, se kterou na večírek přišla, obdržela několik nabídek k pokračování společné zábavy i po skončení plesu. Holky nápadníky odmítly, přece jenom přišly spolu. No a tak, když pomalu odbíjela 3. hodina raní, kamarádky odešly z restaurace Hvězda sami. Společně nasedly na noční šalinu a debatovali nad tím, jak se večer vydařil a také, jak je život báječný. Rády by si to zopakovali. Tak co kdyby hned v sobotu odpoledne zaflámovali na diskotéce? To nezní špatně. Tramvajová zastávka Celní. Dívky se musí rozdělit. Ivana vystupuje. Děvčata se rozloučí, naposledy si zamávají a Šalina s kamarádkou Anou odjíždí. Od té chvíle už Ivanu nikdo neviděl živou. Tedy až na Ladislava Hoyera. Ten mezi tím klátivými pohyby bloumal ulicemi až do místa bydliště svého bývalého velitele. Kolem 3. hodiny raní spatřil z Šaliny vystupující atraktivní 20-letou Ivanu. Zaujal ho její zimní kožich a samozřejmě jak jinak i kostra. Pokusil se jí oslovit a dokonce jí pozval i do baru. Ivana odmítla, což Hoyer nevzal zrovna nejlépe. Násilím jí donutil, aby s ním šla do nedalekého parku, kde jí na lavičce osahával. Jakmile se Ivana oklepala z prvotního šoku a nabrala trochu odvahy, tak se asi po 5 minutách zvedla a chtěla odejít. Ve chvíli, kdy Ladislav Hoyer prudce vstal a zamířil za ní, se slečna rozběhla. Násilník ji ale po několika metrech dostihl, srazil na zem, ucpal ústa a za pomocí nože ji rozřízl šaty. Pak Hoyer dívku pohlavně zneužil. Během aktu útočník podle svých standardních postupů ubíral kyslík. Bohužel dívka Hoyerovo hrubému zacházení podlehla. Vrah zachoval klid, rozhlédl se kolem a zjistil, že nikdo nic neviděl ani neslyšel. Opět se chopil nože s ostrým dlouhým asi 12 cm a začal bodat. Nešel zastavit. Do dívčina těla zasadil přibližně 40 nepříliš hlubokých ran, a to po celé jeho ploše. Poznámka? Ladislav Hoyer měl podobně jako většina sadistů k nožům velmi zvláštní vztah. Dokonce se vyšetřovatelům vychloubal. Cituji. Já umím brousit nože. Za půl roku přebrousím čepel, že je užší než původně. A víte, jak se pozná, že je nůž dobře nabroušený? Ostří se musí k přiloženému prstu doslova nalepit. Konec citace. V závěru se pachatel uchýlil k činu, který nikdy předtím neudělal. Tentokrát svoji oběť posmrtně zohavil. Nebohé Ivaně M. odřízl prsy a genitál. Ty Hoyer schoval do igelitové tašky a utekl. Nejdříve tvrdil, že je během útěku hodil do řeky. Tvrzení se však nakonec ukázalo jako nepravdivé. Ale co s nimi udělal doopravdy? Upozorňuji, že následující pasáž nemusí být úplně vhodná pro slabší povahy. Igelitovou tašku si vzal Hoyer sebou, nasedl na noční vlak a odjel domů do Prahy. V bytě tašku i s jejím obsahem uložil do ledničky, dokud se nerozhodl, co se zvrácenou trofejí dál. Po několika okamžicích, některé zdroje uvádějí, že to byly minuty, hodiny, anebo dokonce i dny, se Ladislav Hoyer rozhodl orgány prozkoumat. A to trochu více intimně. Jelikož nechci úplně porušovat pravidla YouTube, tak vám to řeknu ve zkratce a ne úplně explicitně. Použil je jako sebeukájecí pomůcku a pak je ochutnal. Za tento akt se Ladislav Hoyer v budoucnu velmi styděl. Proto vyšetřovatelům nejprve lhal, že ostatky v igelitce vyhodil do řeky.
Vraťme se ale k samotnému vyšetřování brněnské vraždy. Zesnulou, obnaženou a mimořádným způsobem zohavenou ženu ležící ve sněhu objevil toho dne ráno náhodný chodec. Že by nějaké nevydařené loupežné přepadení? Nikoliv. Nedaleko těla ležela ženina kabelka. V ní se stále nacházela peněženka z doklady a všemi penězi. Stejně tak nezmizely žádné šperky ani hodinky. O loupežné přepadení tedy vůbec nešlo. Přivolaný soudní lékař určil jako příčinu smrti uškrcení a možná i rdoušení. Jaký je mezi tím rozdíl? Škrtí se škrtidlem a rdousí se holýma rukama. Zohavení těla v oblasti prsů a genitálů jasně nasvědčovala tomu, že čin spáchal sexuálně motivovaný pachatel. Proto policisté navázali spolupráci s odborníky v oblasti psychiatrie a zejména pak sexuologie. Ti společnými silami sepsali 7-stránkový psychologický profil potenciálního vraha. Profil byl tak podrobný a, jak říká pohádka Lotrando a Zubejda, plný odborných lékařských pindů, že jej ani dostupné zdroje neuvádí celý. Je z něj ale patrné, že muž, kterého policie hledá, je nebezpečný sexuální deviant nekrosadistického typu, který dosahuje sexuálního uspokojení až vraždou oběti. Je vyloučeno, aby taková těžká pohlavní deviace nebyla spojena s psychopatií a aby se pachatel neodlišoval od běžného průměru vlastnostmi a chováním. To znamená, že má třeba problém kvůli své plachosti navazovat jakýkoliv kontakt se ženami, je nejspíše uzavřený, může se chovat podivínsky a na povrch může vyjadřovat hrubý či cynický postoj vůči ženám. Pachatelovi je odhadem 18 až 35 let. Disponuje štíhlou až lehce svalnatou postavou, je nejspíše bez vzdělání se zaměstnáním v oboru manuální práce a jeho jméno se mohlo objevit v psychiatrické, soudní anebo policejní evidenci. S obětí se pravděpodobně neznal. Posudek dále popisuje, proč by kriminalisté měli daný čin považovat za typicky sadistický. Cituji. Za prvé, u činu se objevilo rdoušení anebo ucpávání dýchacích cest oběti, a to velmi pravděpodobně, dle soudních lékařů, zaklesnutím krku oběti do ohbí pachatelova lokte při napadení zezadu. Za druhé, brutální servání oděvu, v tomto případě spíš s použitím nože než ruky. Za třetí, zasazení velkého počtu neúčelných bodných ran po celém těle oběti, z nichž většina měla jenom nepatrnou hloubku, což ukazuje na zálibné bodání pro potěšení z devastace a destrukce sexuálního objektu. Za čtvrté, odřezání vybraných partií těla, představujících erotogenní nebo sexuální oblasti symbolizující ženu. Za páté, typická odevzdaná poloha mrtvoly s expozicí obnaženého genitálu. Za šesté, odnesení odřezaných tkání k dalším manipulacím. Pokud by nešlo o čin sadistického psychopatického vraha, připadá v úvahu psychotik schizofrenního a paranoidního okruhu, ještě méně pravděpodobný je člověk z okruhu psychóz, těžších oligofrenií, tedy poruch intelektu projevující se jeho nevratným snížením, demencí, stejně jako možnost pachatele s poruchou vědomí. Vyšetřování se zdálo být ve slepé uličce. Nikdo nic neslyšel, nikdo nic neviděl. Neexistoval motiv. Ivanu mělo okolí rádo, byla milá, společenská a veselá, s nikým nevedla žádné spory. O nepřátelích taktéž nemůžeme hovořit. Povaha krutého činu se v Brně velmi rychle rozkřikla, což zapříčinilo vzniku různých fám, dezinformací a zvěstí o tom, kdo všemi oblíbené slečně vzal život. Kriminalisté se ale museli řídit jen a pouze fakty. Nejprve se tedy prověřilo dívčino rodinné zázemí. Pocházela z umělecké a vysoce postavené rodiny, kde nic nenasvědčovalo tomu, že by kdokoliv z Ivanina okolí měl co dočinění s jejím skonem. Pak přišlo na řadu prověřování přátel zavražděné. Mělo jít o početnou řeckou komunitu, se kterými se oběť často vídala. Bez výsledku. Všichni měli alibi. Pak ale najednou přišel zvrat. Přibližně měsíc po vraždě si na koleji jisté moravské vysoké školy pokusil 21-letý zahraniční student vzít život. Podřezal se a zanechal za sebou dopis na rozloučenou. Arabsky psaný vzkaz, určený jeho rodičům, skrýval zdrcující přiznání.
Doslova v něm stálo: Qatalti al-binti di 'ashan sabab mukhtaba' fi shakhsiyati. Pardon. Česky by to mělo znamenat toto. Zabil jsem tuto dívku z důvodu, který je ukryt v mé osobnosti a já ho neznám. Avšak domnívám se, že jsem poníženým vrahem. Lékařům se podařilo chlapce zachránit. Ti přivolali kvůli obsahu dopisu policisty. Chlapec se bez sebemenšího nátlaku přiznal, že Ivanu ve skutečnosti nezabil. Vlastně nezabil vůbec nikoho. Moment. Tak proč jeho dopis nasvědčoval opak? Ve zdrojích nepojmenovaný student pocházel z Jordánska, země Blízkého východu, kde rodinná čest hraje obrovskou společenskou roli. Čest v mnoha zemích Blízkého východu nebo třeba Jižní Asie znamená moc, popřípadě respekt v celé komunitě. Jakmile je čest jedné rodiny narušena, ztratíte své postavení a jste navždy poskvrněni. Cejchu se zbavíte pouze tehdy, kdy daného hříšníka, většinou mužský člen jeho rodiny, zavraždí. No a čím se takový člověk může prohřešit? No, to je různé. V první řadě musím říct, že se tyto vraždy ze cti týkají většinou žen. Ty se v těchto kulturách mohou provinit třeba mimomanželským sexem, prodanou kulturu nepřijatelným způsobem oblékání, anebo třeba tím, že si najdou partnera jiné víry a náboženství. Muži naopak ve východních kulturách mohou na rodinu uvalit hanbu svojí homosexualitou anebo neúspěchem. Byť jsou vraždy ze cti v mnoha společnostech nelegální a státy je potlačují, tak jsou stále praktikované a respektované v oblastech malých komunit, kam státní aparát a policie nedosáhne. Podle odhadů OSN je každoročně zavražděno zhruba 5000 žen a dívek v rámci vraždy ze cti. Ale proč o tom mluvím v souvislosti s vyšetřováním? Pojďme si představit, co klučina z Jordánska vůbec dělal v Brně. Zhruba rok před vraždou Ivany M. ho jordánská komunistická strana vybrala, jakožto premianta, ke studiu v Československu. Studium v zahraničí byla opět veliká čest, a to proto, že z každé země se vybíralo jenom pár adeptů. Jenže student z Jordánska studium v Česku nezvládl a vyletěl hned v prvním semestru. Z toho důvodu se velmi bál, co ho doma čeká. Tlak a stres ho donutili pokusit se vzít si život. Aby na svoji rodinu neuvalil cejch toho, že mají za syna Lempla, uvedl v dopise jako důvod své sebevraždy právě vinu za vraždu Ivany M., kterou tedy nejspíš ani osobně neznal a o které se ve skutečnosti pravděpodobně dozvěděl z tisku. Předpokládal, že ho rodiče jako vraha zavrhnou a tím pádem se už nikdo nebude dopátrávat jeho studijních neúspěchů. Zajímavé je, že vražda ženy by jeho rodinu v Jordánsku poškodila tehdy mnohem méně než jeho školní selhání. Ale jordánský student nebyl jediný, kdo se k vraždě Ivany M. přiznal. Dalším zajímavým podezřelým byl muž z Prostějovska, kterého policie umístila v dubnu 1981 do vyšetřovací vazby za vraždu své babičky, kterou ubodal 20 ranami nožem. Důvod činu není přesně jasný, ale z vyprávění Jiřího Markoviče lze odvodit, že vražda byla plánovaná. Pachatel se prý oděl do teplákové bundy s kápí, kterou jeho příbuzná neznala. Po vraždě, aby zamaskoval stopy, dal na místo činu jiný nůž, než byl při aktu použit. Tak či tak se na něj ale brzy přišlo a policie jej zadržela. No a právě ve vyšetřovací vazbě se přiznal k dalšímu zločinu, a sice k brněnské vraždě Ivany M. Pachatel vyslýchajícím policistům však poskytl pouze plytký popis toho, co se vlastně stalo. Jako kdyby jakékoliv informace znal jenom z novin. O spoustě podrobností nevěděl, hodně si vymýšlel, typoval a shodou okolností ani jednou správně. Ve chvíli, kdy bylo jeho lhaní zcela evidentní, se s určitou dávkou pocitu trapnosti omluvil a své doznání odvolal. Podle všeho si jen chtěl z policistů udělat dobrý den a zkrátit si dlouhou chvíli za mřížemi. V hledáčku podezřelých osob byl alespoň na malou chvíli i nejmenovaný pacient psychiatrické léčebny, který zrovna v době vraždy Ivany M. z ústavu utekl.
Na útěku se setkal se svojí manželkou v parku poblíž nemocnice, kde se spolu spontánně vyspali. Po pohlavním styku ji měl chytit za přirození a roztouženě prohlásit. Nejradši bych ti ji vyříznul a nasadil si ji na šulína. To by se mně hrozně líbilo. Ať to muž myslel jakkoliv, kriminalisté jej jako potenciálního vraha velmi rychle vyloučili. Podrobnosti proč však zdroje už neuvádí. Ale pro náš příběh to není tak úplně důležité, jelikož víme, že skutečným pachatelem je Ladislav Hoyer. Ten 3. října 1981 spáchal svou poslední vraždu. Tentokrát nikam necestoval. Nevydal se za kamarádem nebo poznávat krásy naší vlasti. Nic takového. Hoyera, jakoby ovládli pudy, přestal se držet jakýchkoliv svých zásad a udeřil v místě svého bydliště. Té sobotní noci se Ladislav Hoyer po tradičním víkendovém poflakování šel projít po svém rodném pražském Motole. Kdysi dávno, někdy téhož roku v květnu, si tam nedaleko můstku přes Motolský potok vytvořil v křoví úkryt, odkud rád pozoroval ženy. Není zcela zřejmé, co ve svém bunkříku dělal, ale v článcích se uvádí, že zde číhal na děvčata s dobrou kostrou, které se pak marně pokoušel přemluvit k pohlavnímu styku. Zda toto přemlouvání někdy dopadlo pohlavním napadením jedné z nich, dokumenty neuvádějí. Sám Ladislav Hoyer však tvrdil, že si na žádnou z nich nikdy nic nedovolil. Údajně se chtěl jenom seznámit, ale nevěděl jak. Jednoduše doufal, že se to prostě nějak všechno samo vyvine. Nicméně jeden případ dopadl fatálně. A ten se ostatně stal Hoyerovi osudným. Jak už jsem zmiňoval, tak jde o čin ze soboty 3. října 1981. Toho dopoledne kulturně založená 51-letá Anna Eš opouští svůj byt v pražském Motole v Hennerově ulici a míří na koncert vážné hudby. Po jeho skončení se pomotá v centru města a v 19.30 spěchá na další podobnou akci, pořádanou v Domě umělců, tedy Rudolfino. Vše se hezky vydařilo. Příjemně strávená sobota. Anna Eš vyšla z Rudolfína těsně před 9:30 večer a dokonce stihla i dřívější tramvaj. Kdyby se jenom o minutku zdržela, je možné, že by toho večera přišla domů v pořádku. Ale kdo ví. Dneska už nemá smysl nad tím spekulovat. Zhruba o půl hodiny později Anna vystoupila v Motole a šla s Kratkou přes nepřehledný, spíše venkovský terén, přímo přes můstek, kde v křoví číhal Hoyer. Ten tam seděl už asi hodinu, zatím žádnou z procházejících žen neoslovil, a to z důvodu, že všechny, které se mu líbily, doprovázeli muži. Pak ale najednou zahlédl osamělou ženu, hezky nalíčenou, v krásných šatech, kterou díky dobré postavě neodhadoval na více než 30 let. Vyskočil ze svého úkrytu, což Anu nejspíše zaskočilo. Pak se s ní dal do řeči, ptal se, jak se má, a podle jeho slov přešel rovnou k věci. S tím, že jestli nemá náhodou čas, že je sám doma, tak proč si trošku neužít? Prostě žádné složité nabalování. Celý rozhovor se stával ze 4 vět i s pozdravem. Anna obejdu poslala do patřičných mezí. Ladislav Hoyer pochopil, že ke styku ženu jen tak nepřemluví, a proto ji napadl a pohlavně zneužil. Zajímavostí je, že Hoyer nejednal jako stereotypní násilník, který by z oběti serval šaty. Místo toho je velmi zručně rozřízl takzvaným štěpařským nožem. Řez vládce vypadal naprosto čistě a hladce a na zádech oběti nenašel ohledávající lékař nejmenší poranění. Ale zpátky k případu. Ženin výkřik slyšelo několik svědků, nikdo jí však na pomoc nepřišel. Jejich výpověď však pomohla policii identifikovat čas, kdy k hrůznému činu došlo. Dotázaní sousedé se shodli na tom, že výkřik zaslechli během sledování televize, a to při úvodní znělce britského seriálu Borgiové. Veškerý křik ale brzy vystřídal zdánlivý klid. Diváci se vrátili zpátky k obrazovkám. A my se přesouváme zpátky k Motolskému potoku. Ve chvíli procitnutí, kdy si pachatel uvědomil,
že napadl prakticky svoji sousedku, jí sundal punčochu, ze které vyrobil provizorní škrtidlo, kterým jí nakonec vzal život. Pak zesnulé přes hlavu přehodil kabát. Poznámka: Hoyer se s paní Anou nejspíše vůbec neznal. Pokud ano, tak jen od vidění, ale ne nijak blíže. Každý se pohyboval v odlišných sociálních kruzích a v jiné společnosti. Ladislav Hoyer se jméno a věk oběti dozvěděl až později z improvizovaného pomníčku, který vznikl na místě činu. O 18 hodin později se místem procházel muž, kterému se chtělo na záchod. Domů to měl ale daleko a tak za vhodnou provizorní toaletu zvolil místní křoví. A právě tady se mu naskytl pohled, na který nikdy nezapomněl. Před ním ležela žena s roztaženýma nohama, s krajkovou košilí a béžovým kabátkem přetaženým přes hlavu. Nálezce okamžitě přivolal příslušníky veřejné bezpečnosti. Výjezdové skupiny z obvodu i městské správy přijeli na místo činu do hodiny. Vyšetřovatelům bylo už po prvním ohledání zřejmé, že šlo o zločin sexuální povahy. Dále si všimli, že pod kabátkem a košilkou zakrývající ženinu hlavu se nachází škrtidlo, omotané kolem krku, které bylo vyrobené z punčochových kalhot a spodního prádla oběti. To mohlo logicky znamenat, že ženu někdo uškrtil. Ostatně to později potvrdila i soudní pitva. Ta jako příčinu skonu uvedla udušení z uškrcení, zmáčknutím krku a zakrytím úst a nosu. Co je zajímavé, tak díky tomu, že Hoyer přehodil ženě přes hlavu kabát, tak příčina skonu nebyla na první pohled viditelná. To znamená jediné. Jde o detail, o kterém v současné fázi vyšetřování ví pouze policie a vrah. V tuto chvíli policie neprodleně uzavřela místo činu, aby jej nekontaminovali místní zvědavci a nedošlo k případnému úniku informací. Jediným, koho na místo činu operativci pustili, byl mladý muž, který už od včerejšího večera hledal svoji maminku. Ten s hrůzou v očích a s roztřeseným hlasem potvrdil, že jde o tutéž ženu, jejíž vraždu tu policisté vyšetřují. Kdo by mohl něco tak ohavného spáchat? Policie se nejprve domnívala, že najít odpověď na tuto otázku nebude tak složité. Přece jen měla ve své databázi seznam všemožných recidivistů působících v Motole. No, ukázalo se, že nepůjde o nejlehčí úkol. Na seznamu prověřovaných byl jakožto soused i samotný Ladislav Hoyer. Operativci se ovšem spokojili s jeho tvrzením, že v době vraždy byl sám doma a spal. Proč mu taky nevěřit? Nikdy předtím nebyl trestán. Každý podezřelý byl postupně ze seznamu potenciálních pachatelů vyloučen. Ale jeden z nich vyčníval. Byl jím jistý Jaroslav Donát, pacient psychiatrické léčebny. Právě o něm se vyšetřovatelé doslechli, že se v kruhu svých spolupacientů zmiňoval o vraždě nějaké ženské z Motola. Proto si ho začátkem roku 1982 předvolali k výslechu. K vraždě se okamžitě přiznal. Cituji. Do Bohnice vrátit nechci, to radši půjdu do basy. Za vraždu té ženské, co se mi uškrtil jejími vlastními punčocháčemi. No to mě musíte zavřít. Případ vyřešen? No, ne. Něco nám tam nesedí. Podle jednoduché prověrky byl pan Donát 3. října 1981, tedy v den činu, ke kterému se přiznal, za mřížemi v psychiatrické léčebně. Tudíž tuhletu vraždu rozhodně spáchat nemohl. Ale moment. Jak to, že věděl, že k usmrcení vrah použil punčocháče? Pokud si vzpomínáte, tak šlo o přísně střeženou informaci, o které jen tak někdo nevěděl. Stejně tak neproběhla tiskem ani jinými médii. Jestli tedy pachatelem není pan Donát, je jim někdo, koho osobně znal. A kdo mu to prozradil? No a tak si vyšetřovatelé předvolali pacienta k dalšímu výslechu. Zcela upřímně vám řeknu, že z Jaroslava Donáta to lezlo jak z chlupaté deky. Opakovaně se přiznával, pak zase zapíral a plácal páté přes deváté. Ve chvíli, kdy vyslýchající policisté přišli na to, jak k němu přistupovat,
a rázem utrousil zajímavý poznatek. Před nějakým časem jsem se procházel s jedním kamarádem kolem staré samoobsluhy v Motole. Ukázal mi, že se tady stala vražda ženy, které bylo 51 a že byla uškrcena vlastními punčocháči. Ten kamarád se jmenuje Ladislav Hojer a bydlí nedaleko Můstku, co se to stalo. Pracuje jako sklenář. Pro Ladislava Hojera spadla klec. Je dost možné, že si to uvědomoval, protože se poslední dny, které strávil na svobodě, cítil více a více pod tlakem. Choval se divněji a divněji. Například se přiznával a pak si protiřečil. Asi bude nejlepší, když vám to ukážu na nějakém příkladu. Asi 2 nebo 3 své známé Hojer zavedl na místo činu a ukázal jim, že tam došlo k vraždě. Na otázku, kdo ji zabil, odpověděl, že on. Jiným kamarádům zase varovně radil, ať u sebe v Motole nosí nůž na obranu, protože se v oblasti vraždí. Jiným se zase svěřil s tím, že se po skonu jeho sousedky bojí neznámého vraha. Co kdyby napadl i jeho? Jindy se policistům doslova vysmíval. Kocková, spolupracovnice. Hojer o té vraždě v Motole mluvil často. Vracel se k ní. Říkal, že policajti jsou blbí a na vraha nepřijdou. Nepřijde vám tenhle ten rozpolcený postoj trochu schizoidní? Proč myslíte, že se o svém činu pokaždé vyjadřoval jinak? Sám vyšetřovatel Jiří Markovič uvádí, že nejspíš ani Ladislav Hojer by nedokázal vysvětlit proč. Pevně ale věří, že se nesnažil přetvařovat a že to vždycky takhle autenticky prožíval. Markovič si zmiňovanou Láďovu rozpolcenost vysvětluje následovně. Musíme si uvědomit, že předchozí vraždy se odehrály daleko od Hojerova bydliště a že se na tato místa činu vrátil až po svém obvinění v rámci takzvaného přípravného řízení. Ale místo smrti paní Eš se odehrálo v prostoru, kudy denně chodil. To musel být obrovský nápor na jeho psychiku. Tlak na psychiku to dozajista byl. Hojer se bál. Byl víc a víc výbušný a opíjel se. Urban Hospodský. Pracuji v restauraci pod Homolkou. Hojera znám, moc toho nikdy nevypil, tak 3, maximálně 5 piv. Tvrdý alkohol běžně nepil. Nedlouho poté, co se stala vražda v Motole, se ale Hojer opil tak moc, že jsme ho vynášeli nohama napřed. V mezičase se vyšetřovatelé zaměřili na informace, které jim prozradil pacient psychiatrické léčebny Jaroslav Donát. Zjistili, že skutečným pachatelem motolského zločinu je jistý Ladislav Hojer, kterého se už jednou policie dotazovala a které řekl, že v inkriminovaný čas byl doma a spal. Nyní už věděli, že to není pravda. Přišel čas Hojera zadržet. Kriminalisté si zjistili, kde bydlí a kde pracuje. Jo a taková zajímavost. Jestli pak víte, kudy Hojer chodil do práce? Správně, přes Můstek na Motolské řece. Bydlel 300 metrů od místa činu, v Kudrnově ulici. Každopádně pátrací skupina jela do sklenářství Hojera zadržet. Respektive slušně ho požádat, jestli by jim na služebně nedovysvětlil nějaké náležitosti. Ochotně šel. Byli jsme pro Hojera 11. února 1982 po 15. hodině s kolegou Černým. Sebrali jsme ho v podniku na Nusolské třídě, kde dělal sklenáře. Přivezli jsme ho k detektivu Jarolímkovi na prvotní výslech. Hojer se mu týž den do 18. hodiny k vraždě přiznal. Vypráví bývalý detektiv Lubomír Fiala. Detektiv Jarolímek zadokumentoval výslech a předal spis vyšetřovatelům. Markovič ho přečetl a stručně prohlásil. Sám budu vyslýchat. Následující výslech probíhal pod vedením Jiřího Markoviče na tehdejší městské správě veřejné bezpečnosti v Konviktské ulici. Pro lepší představu, tak ta ulice leží v samém centru Prahy a sousedí s mnohem známější Bartolomějskou ulicí. První pořádný rozhovor s Ladislavem Hojerem trval 8 hodin. Začínal okolo 10. večer a končilo se v 6 ráno. Hojer, dle slov vyslýchajících, vypovídal velmi pomalu. Někdy si dopřál i několikaminutovou pauzu a potom pokračoval dál.
Markovič na něj nijak netlačil. Stejně tak nepoužil žádné fyzické či psychické metody k získávání informací. Na Hojerovi bylo poznat, že vypovídat chce. Markovič chápal, že spěch by byl spíše kontraproduktivní, a proto Hojerovi té noci ochotně vařil hektolitry kávy, aby neusnul. Jmenuji se Ladislav Hojer, bydlím v jednom bytě s bratrem, ten ale momentálně slouží jako voják základní služby. Žiju sám, nemám přítelkyni, nikdy v životě jsem neměl vážnou známost, nikdy jsem neměl pohlavní styk se ženou, dobrovolně z její strany. Hojerovy věty v protokolu působily primitivně. Sem tam je doplnil o nějakou nevkusnou vulgaritu. Co je ale pro nás i vyšetřovatele důležité, tak je věta. Nikdy jsem v životě neměl vážnou známost a nikdy jsem neměl pohlavní styk se ženou dobrovolně z její strany. Znamená to, že se Hojer uchýlil ke styku, který by z ženské strany nebyl dobrovolný? Ano. Pomalu ale jistě se k tomu dostával. U můstku jsem postával už od května. Procházející ženy jsem sledoval, nic jsem si ale nedovoloval. Chtěl jsem s nějakou navázat známost, ale nevěděl jsem jak. Po několika doplňujících otázkách, například na přátelství s pacientem Jaroslavem Donátem, se Ladislav Hojer přiznal. Nezapíral a spolupracoval. Pak jsem jí uvázal přes tlamu punčochu. Jak se chovala? No, určitě se nesmála. Samozřejmě, vyšetřovatelé se nemohli spolehnout jen a pouze na Hojerovo doznání. Přece jen, takových, kterých se k činu doznali a nespáchali ho, jsme tu měli spoustu. I přesto, že se časoprostorově nacházíme v Československu 80. let, můžeme hovořit o nějakých forenzních metodách. Policisté si nechali sestavit znalecký posudek, který tvrdil, že mikroskopické částečky textilií zajištěné na oděvu oběti souhlasí druhově s vlákny kalhot a bundy, kterou měl Hojer v den vraždy na sobě. A naopak, na pachatelových texaskách a červené bundě se našly částečky z černostříbrné vesty a sukně Anny Ash. Dále bylo biologickým zkoumáním zjištěno, že Hojer má krevní skupinu AM, tedy stejnou, jaká byla zjištěna ze spermatu v těle oběti a ze slin na jejím oděvu. Ladislav Hojer dále poskytl svůj zahnutý štěpařský nůž, který podle jeho slov použil k naříznutí ženiných šatů. Znalci z oboru mechanoskopie potvrdili, že jde o stejný typ ostrého předmětu, kterým byl jmenovaný oděv poničen. Může se tedy případ uzavřít? Ne tak docela. Byť se objevovaly určité tlaky z vedení k uzavření případu, Markovič a jeho tým si všimli, že motolský zločin Hojer provedl za prvé neuvěřitelně chladnokrevně a za druhé s technickou přesností. Věděl, co dělá. Takhle jednonásobní vrazy většinou nejednají. Má snad nějakou předešlou zkušenost? Poznámka: v minulosti se pojem sériový vrah ještě moc nepoužíval. Rozšířil se až později s výzkumem behaviorální skupiny FBI. Více o tom budu mluvit v novém knižním klubu, který pro vás chystám jenom na Hero Hero, tak buďte ready. Ale teďka zpátky k případu. Cituji. Zkušenosti mi napovídaly, že není úplně pravděpodobné, aby pachatel dokázal něco takového hnedka na poprvé. Závažných deliktů musí mít Hojer za sebou víc. Ladislav Hojer byl převezen do vyšetřovací vazby. V závěru prvního výslechu jej Markovič poprosil, zda by se do dalšího výslechu nezamyslel nad tím, jestli opravdu uvedl všechno, co kdy provedl, a jestli náhodou na něco nezapomněl. O týden později se k další schůzce Hojer dostavil s papírkem, na který se psal seznam asi 14 případů s přibližným datem a místem, kde k činu došlo. Většina z uvedených činů nebyla z hlediska zákona úplně závažná. Uvedl například různé exhibicionistické brikule, při kterých se obnažoval na veřejnosti. Pak už se závažnost činů stupňovala. Uvedl například několik pokusů o znásilnění, ale jeden čin Markoviče vyloženě zarazil. Prosinec 1980, Brno, znásilnění, křížek. Láďo, co znamená ten křížek tady? Ta holka mi tenkrát zůstala pod rukama. Oznámil Hojer provinile. Hojer v této fázi, kdy se cítil pod určitým stresem,
Nejednal moc výřečně a evidentně nechtěl zacházet do podrobností. Pouze upřesnil, že místem činu měl být jakýsi park. Markovič tedy zatelefonoval moravským kolegům a optal se, zda v prosinci 1980 v Brně nedošlo k nějaké neobjasněné brutální vraždě se sexuálním motivem. Odpověď byla překvapivě negativní. Evidovalo se pouze jedno loupežné přepadení spojené s vraždou starší ženy v jejím bytě. Hoyer si ale najednou uvědomil, že se spletl. Čin nespáchal v prosinci, ale až v lednu. Prý do Brna zajel až po svém propuštění ze základní vojenské služby. To nastalo 28. prosince 1980. Ladislav Hoyer do Brna přijel až v lednu 1981. Na dotaz ohledně ledna přišla již kladná odpověď. Ano, jednu takovou tady máme. 31. ledna 1981 byla v parčíku poblíž Jílové ulice nalezena zavražděná 20-letá Ivana M. Pachatele této mimořádně brutální vraždy prozatím nemáme. Markovič se odmlčel. Došlo mu, že půjde oběh na dlouhou trať. Sehnal Hoyerovi obhájce a pokračoval v sérii výslechů. V následujících měsících započala ta část vyšetřování, o které se často zmiňují dokumenty a články. Část, kdy policisté dohledávají střípky toho, co se během Vrahova řádění vlastně odehrálo. V tomto případě se této práce skvěle ujal tehdy major, ke konci svého života plukovník Jiří Markovič a jeho tým. Jeho práci velmi detailně a skvěle popisuje nový seriál Metoda Markovič Hoyer z produkce Vojo Originál od režiséra Pavla Soukupa. Já měl tu čest být na premiéře, kde se mimo jiné zmiňovalo, že scénárista Jaroslav Hruška pečlivě prostudoval 5000-stránkový spis k případu a dokonce mu před svou smrtí scénář odsouhlasil sám pan Markovič. Nechti vám země lehká, pane vyšetřovateli. Já vám tady tuto fázi vyšetřování do detailů popisovat nebudu. A ani si to nedovolím, protože ten seriál to skvěle odvedl za mě. Opravdu. Je velmi věrný realitě a skvěle dokresluje atmosféru. Ani se nedivím, že na ČSFD má 90%. Ale pro ty z vás, kteří se na metodu Markovič teprve chystají, vám to zběžně popíšu. Po Hoyerově doznání k motolské a následně brněnské vraždě nastala série dalších zdlouhavých výslechů, během kterých se Hoyer doznával k dalším a dalším vraždám. Každý ze zločinů byl pečlivě zrekonstruován na místě, kde se odehrál, ideálně ve stejných podmínkách, ve kterých je Hoyer spáchal, aby se mu obrazně řečeno vrátily vzpomínky a on si vzpomněl i na sebemenší detaily. Markovič nic nepodcenil. Například mezi nejznámější fotografii z rekonstrukcí patří ta, která Hoyera zachycuje ve vojenské uniformě. Tu na ní nemá náhodou. V den vraždy ji měl totiž skutečně na sobě. A to není jediný detail. Po dohodě s ministerstvem dopravy jsme měli k dispozici vlakovou soupravu, která byla přesně seřazena jako souprava rychlíku R770. Dokonce byl použit stejný druh jednotlivých vagónů. Nechtěl jsem nic podcenit. Šlo nám o maximální autentičnost. Mělo to smysl a zafungovalo to. Během rekonstrukcí Ladislav Hoyer prokázal skvělou topografickou a věmovou paměť. I po několika měsících si pamatoval přesně, kudy šel, jak to na místě činu vypadalo a jakým způsobem jednal. V případě vraždy Ivany M. nám Hoyer několikrát popsal a do vlastnoručně nakresleného plánku místa činu nakreslil jakýsi betonový objekt v parku, buď betonovou sochu, kašnu anebo něco podobného, co ve tmě v průběhu činu tak nějak vnímal. Z hlediska psychologie výslechu je to zajímavost. Ve skutečnosti se totiž jednalo o betonové dlaždice, složené zhruba do výše 1 metru. Pak tady mám další výpověď k Hoyerově paměti. Předem nám popsal cestu od Margecanského nádraží, mezitím zrušeného, o jehož existenci nikdo z ostatních přítomných nevěděl. Vzpomněl si rovněž a popsal zajímavý skalní útvar s podobou prasečí hlavy, který cestou k nádraží objevil a označil. Během rekonstrukcí vyšetřovatelé nejprve používali živou figurantku, na které pachatel předváděl průběh zločinu. V jedné chvíli, pravděpodobně během reprodukování skonu Anny Eš, když měl Hoyer předvést, jak oběť rdousil, se vzrušil a figurantce málem vzal život.
Z toho důvodu při náročnějších úkonech v roli figurantky posloužila hadrová pana či sám pan Markovič. Markovič dále zmiňuje, že si všimnul, že rekonstrukce musely mít nápor na Hojerovu psychiku. Přece jen zpětně prožíval, jak někomu krok za krokem vzal život, nyní ještě před skupinou policistů, kteří zaznamenávali každý jeho krok. Ladislav Hojer tak při znázornění vražd občas trpěl výpadky, byl nervózní, třásly se mu ruce a několikrát musel rekonstrukci přerušit, než byl schopen pokračovat. Jinak se ale dá s určitou mírou nadsázky tvrdit, že rekonstrukce tak ohavných zločinů probíhala v relativně přátelském duchu. Moment, co? Ano, je to tak. Ladislav Hojer si chtě nechtě vybral majora Markoviče jako takovou svou náhradní rodinu. Sám byl sirotek, bratra měl z domu, no a jakmile s někým usilovně trávíte čas po dobu několika měsíců, s někým, kdo se o vás zajímá, tak mezi vámi jednoduše vznikne silné pouto. Hojerova příchylnost vůči mně se projevovala různými způsoby. Když ho třeba naši lidé vozili, dejme tomu po Brně, abychom zjistili, jak se ve městě vyzná, stavili se někde na svačině. Láďa toho využil, vyžádal si papír a poslal mi písemný pozdrav. Občas projevil i velmi zvláštní druh humoru. Jednou jsme se vraceli autem z rekonstrukce a míjeli jsme dvě stopařky. Hojer povídá: "Zastavte! Já ty holky ošukám a zabiju, vy to hned vyšetříte a máte případ v suchu." A rád se předváděl, někdy až pubertálním způsobem. Jednou, než jsme začali s obvyklým výslechem, se mě zeptal: "Umíte zvednout židli za nohu, jednou rukou až nad hlavu?" A hnedka to sám předvedl. Rád v takových chvílích přijímal slova pochvaly. Ale mám ještě pro ilustraci dvě vzpomínky na Láďovu příchylnost k mé osobě. Když jsme se vraceli z rekonstrukce ružinské vraždy, položil mi v autě hlavu na rameno a usnul. Úžasle to sledoval jeho slovenský obhájce a řekl: "Pane majore, kdybych to neviděl na vlastní oči, nebudu tomu nikdy věřit." Jindy se stalo, že vykázal z místnosti, kde probíhal výslech, svého stálého obhájce a zdůvodnil mu to jednou větou: "Tohleto já můžu říct jenom panu majorovi." No, a co to bylo za tajemství? Láďa mi pošeptal, že se mu chce čůrat. Chápete, co to o něm vypovídá? On nepovažoval za intimitu, že vyřezával části těla, že si je vařil k jídlu, za to říct nahlas, že se musí vyčůrat, to nedokázal. Zvláštní. Mimochodem, dokonce vyšetřovatel Markovič málem pozval Hojera přímo do svého bytu. V moment, kdy se vyšetřovatelé vraceli z jedné z rekonstrukcí, nejspíše šlo o tu na Slovensku, kolegové zavezli Markoviče domů. Hojer mu ochotně vynesl tašky až před byt, no a tak pana majora napadlo, že by pozval kolegy nahoru na kávu. Hojer sám v autě z pochopitelných důvodů zůstat nemohl, no a tak pozvání platilo i pro něj. Manželka pana majora, paní Eva Markovičová, překvapivě souhlasila. Teda, až dokud se od svého manžela nedozvěděla, že ten chlapík, kterého ještě nezná, je Láďa. Ten Láďa, na jehož případu její muž dělá už několik měsíců a o kterém slýchává všechny ty hrůzy. Návštěva se nekonala. Když bylo znát, že se paní Markovičová chystá odejít i s ročním synem v náručí, jeden z kriminalistů zahlásil, že dneska už toho bylo hodně a že si kávu dají jindy. Poznámka: tady je zajímavé, že se některé zdroje o této události vyjadřují jako o nedělním obědu. Já si ale nemyslím, že je to pravda. Proč? No, jednoduše proto, že vycházím přímo ze sepsaných vzpomínek vyšetřovatele Markoviče a ten to popsal jednoduše jako pozvání na kafe. Celý proces rekonstrukcí a Hojerova doznávání trval několik dlouhých měsíců. Proč? Těžko říci, ale policisté se domnívají, že si jejich opětovné prožívání vychutnával. A proto si to potěšení jednoduše šetřil. Z toho důvodu se také odhaduje, že se ke své poslední vraždě přiznal tolika známým. Šlo o nejsilnější zážitky v jeho monotónním životě, proto se z nich musel vyspovídat. Ladislav Hojer býval objektem pivních žertů. Některé osoby přímo odpuzoval, jiné ho tolerovali, ale nikdo ho necenil. Ženy ho nepovažovaly za přijatelného partnera. Teď měl konečně o čem mluvit
a mohl být středem pozornosti. Tak či tak všechno přiznal postupně a vlastně téměř pospátku. V únoru 1982 se doznal ke svému poslednímu činu, tedy k vzetí života 51leté Anny Eš. V březnu pak k brněnskému činu, tedy skonu Ivany M. A až v červnu pak k vraždě z vlaku, kdy připravil o život Ivonu Eš. Teprve až v listopadu 1982, tedy přesně 23. a 25. 11., se doznává k Ružínu a ke své nejspíše první vraždě v Děčíně. Tyto poslední dvě vraždy přiznal formou dopisu, který poslal panu Markovičovi poté, co se dlouho neviděli. Možná se mu stýskalo, ale možná šlo o nějaký předčasný dárek k Vánocům. Kdo ví? Obracím se na vás ohledně mé trestné činnosti. Rád bych vám dobrovolně objasnil případy, které jsem dosud neuvedl. Chtěl bych vám říci vše popravdě a nic nezatajovat. Podle vyšetřovatele Jiřího Markoviče zdaleka nešlo o všechny spáchané činy. Hojerovi přisuzuje ještě dvě vraždy. Sám pachatel říkal, cituji, řetěz vražd nebyl ukončen. Těch mrtvol vidím ještě daleko víc. O obou nevyřešených činech bohužel neznáme příliš mnoho podrobností. Snad jenom to, že způsob provedení odpovídal Hojerově modu operandi. Pokud vás náhodou zajímá, proč tyto dva zločiny zůstaly nevyřešené, tak důvod je zcela prostý. Po objasnění Hojerovi první vraždy doléhal na Markoviče, jeho tým a obecně první oddělení pražské kriminálky tlak z vyšších a blíže nespecifikovaných míst. Navíc vedení a ostatně i Markovič se báli, že si Láďa bude chtít prodloužit život. To by mohlo znamenat, že než jej popraví, tak si začne vymýšlet a doznával by se i k těm činům, které nespáchal. V takovém případě, kdyby se prokázalo, že někde fabuloval, tak by se zpochybnila i veškerá předešlá práce. Hojerovi se krátil čas. Nejdřív si to ale tak úplně neuvědomoval. Věděl, že po doznání k tolika činům mu hrozí trest smrti. Měl ale pocit, že šibenice na něj čeká někde v nedohlednu. Jako když vám začínají prázdniny a před vámi jsou dva měsíce nekonečného volna. Jenže čas plynul a plynul. Vyšetřování se chýlilo ke konci a vystřídalo jej seznamování s vyšetřovacím spisem. Ten měl přibližně 20 svazků. Trvalo asi 5 měsíců, než ho policisté celý s Láďou prošli. No a právě u prvních stránek to Hojerovi došlo. Dostal strach. Proto hned 4.10.1983 předal svému obhájci vzkaz, ve kterém tvrdí, že je nevinný a že se žádné trestné činnosti nikdy nedopustil. Majoru Markovičovi změnu svého postoje vysvětlil následovně. Mám strach ze soudu a hlavně z trestu. Mám strach ze všeho. Před začátkem soudního jednání v rámci takzvaného přípravného řízení přišel na řadu psychologický posudek. Ten vypracovali doktoři František Krch, Karel Hinek, Pavel Zemek a Vladimír Student, odborníci z oboru sexuologie, psychologie a psychiatrie. Ti dostali jediný úkol – posoudit pachatelův duševní stav. Vysoký 185 cm, váží 70 kg. Vytáhlý, štíhlý, přiměřeně svalnatý, nahrbené držení těla, neohrabané klátivé pohyby, výrazný úhlový profil, dlouhý nos, řídký knírek, našikmelé úzké oční štěrbiny, světlá nevýrazná barva očí. Poznámka. Podle vyšetřovatele Markoviče, Hojer odpovídal dnes již dávno zastaralé Lombrosově typologii zločinců. Ta tvrdí, že zločince poznáte už na základě fyziologických znaků. Diagnostika proběhla v 5 setkáních. Během 2 z nich se zaznamenávala Hojerova elektrická aktivita mozku a jednou z toho pod vlivem alkoholu. Ten pravděpodobně zapříčinil Láďovo časté střídání nálad během vyšetření. Například v jednu chvíli sršel vtipem a dobrou náladou. Chvástal se, že dokáže otevřít pouta ani ne za 5 vteřin. Pak s nimi zase lomcoval a pořvával, že rozhodně není žádný pokusný králík.
Prostě Láďa. V psychotestech se Hoyer snažil spolupracovat. Je ale nutné říci, že otázky velmi špatně chápal a lékaři mu je museli opakovat a vysvětlovat. Pracoval však s nadšením a snažil se o co nejlepší výkon. Ale tady bych rád podotknul, že se nepřetvařoval. Byl tak autentický, jak to jen šlo. Například, když přišly na řadu hovory o pohlavním styku, neostýchal se a naopak vyjadřoval se neuvěřitelně vulgárně a cynicky. Nad svou trestnou činností neprojevil žádnou lítost a o svých činech hovořil s pýchou a radostí. Další zajímavostí je to, že teďka už se nechlubil žádnými vymyšlenými sexuálními zkušenostmi a přiznal, že v jeho případě nikdy nedošlo k dobrovolnému styku. Pachatel vykazuje velkou žravost, což potvrzují i vyšetřovatelé. S bratrem si příliš nerozuměli. Několikrát připomíná, že bratr měl úspěchy u žen, za to on je na ženské levej jako šavle. Z rodinných příslušníků má nejradši nevlastní sestru. Lékaři přišli na to, že násilné jednání Hoyerovi dodávalo sebevědomí, pocit mužnosti a hlavně pocit moci. Nejenom, že během svého řádění byl pánem on, vypouštěl také všechen nahromaděný vztek a agresivitu vůči ženám. Znalecké posudky nakonec určily, že Ladislav Hoyer je, cituji, primitivní psychopat, amorální a sociální osobnost se schizoidními rysy a agresivními tendencemi a trestného jednání se dopouštěl při neporušeném vědomí a s rozmyslem znesnadnit své odhalení. Byl schopen své opakované jednání brzdit a korigovat. Jeho postoj k obětem svědčí o bezcitnosti a brutalitě, o absenci aspoň dodatečného soucitu, výčitek svědomí anebo lítosti. Trestnou činnost nelze vysvětlit vrozenou, v dospívání se projevující deviací, ale navyklým dosažení úspěchu zafixovaným způsobem úchylného pohlavního ukájení, v němž krutost vůči oběti je účelová a prvořadá. A z toho vyplynuly tři závěry. První je, že i přesto, že Hoyer disponoval sníženým intelektem, tak si moc dobře uvědomoval, co dělá a dokázal rozeznat dobré od zlého. Druhým faktem je, že jeho resocializace a návrat do společnosti, i kdyby jej zavřeli na dlouhou dobu, jednoduše nebyly možné. No a za třetí, tím, že byl během svých činů plně příčetný, tak se nenavrhla ochranná léčba v psychiatrické léčebně. Ladislav Hoyer putoval i se svým lékařským posudkem přímo k městskému soudu v Praze. Hned v první den jednání své doznání odvolal. Ivanu M. jsem nezabil a ty věci jsem s ní nedělal. Nedokázal bych to. Nesnáším pohled na krev. Proč jsem vypovídal jinak? Policajti mě nenechali vyspat, byl jsem psychicky zničený, nedali mi najíst a vyšetřovatel, ale nebyl to pan Markovič, mě dopředu naznačil některé detaily. Nebyl jsem byt, ale bál jsem se psychického týrání. Taktika nezapůsobila. Za prvé, prakticky na celé vyšetřování, ať už na rekonstrukce anebo výslechy, dohlížel Hoyerův obhájce. Tomu si nikdy nestěžoval. Kromě toho, Hoyer evidentně znal detaily, které nemohl vědět nikdo jiný než pachatel a stejně tak vypověděl informace, které předtím neznali ani kriminalisté. Ty se ukázaly jako pravdivé. To, že si Láďa jen snaží zachránit krk, nakonec potvrdil i Jiří Markovič. Major Markovič vypovídal o atmosféře výslechu a potvrdil, že do protokolu bylo podchyceno vše, co obžalovaný říkal. Způsobem, jakým to říkal, dále bylo použito jeho termínu, jeho slovníku a k dokreslení atmosféry bylo v protokole podchyceno to, co v jednotlivých fázích výslechu obžalovaný dělal. Pokud nám jde o rekonstrukce vražd, u kterých obžalovaný uváděl, že byl jen pasivním aktérem, odkázal svědek Markovič na protokoly z rekonstrukce a na videozáznamy. Na nich bylo patrné, že rekonstrukce nebyly pasivní, ale aktivní. Ladislav Hoyer zmlkl. Došlo mu, že se usvědčil a že neexistuje způsob,
kterým by zvrátil svůj nepěkně vypadající osud. Dne 9. listopadu 1984 padl rozsudek. Předseda Senátu Městského soudu v Praze, doktor Vladimír Šíma, Hojera odsoudil k trestu smrti. Ladislav Hojer se odvolal k nejvyššímu soudu, který 19. dubna 1985 jeho prosby zamítl. Nepomohl ani Senát a už vůbec ne prezident Gustav Husák. Ladislav Hojer následně putoval na celu smrti, kde čekal na spečetění svého trestu. Jeho spolusedícím byl politický vězeň Viktor Dedera. Abych vám ho blíže představil, tak pan Viktor toužil studovat konzervatoř. Jeho otec ho však donutil jít na vojenskou střední školu, což znamenalo závazek odsloužit u armády 8 let. Známí mu ale poradili, že když se bude dopisovat s příbuznými v zahraničí, tak ho propustí. Dosáhl přesného opaku, byl zatčen a obviněn ze špionáže. Shodou okolností se dostal na celu smrti k Ladislavu Hojerovi. Ten mu vyprávěl o všech svých zločinech, a to do těch nejmenších detailů. Co je zajímavé, tak pan Dedera až nedávno zjistil to, že mezi Hojerovy oběti patřila i jeho kamarádka z dětství, Ivana M. z Brna. Neuvěřitelně ho to vzalo. Tak či tak, pan Viktor se nakonec z celé smrti dostal živý a zdravý. To se o Ladislavu Hojerovi říct nedá. Počítal se svojí popravou. Bohužel vám s jistotou nedokážu říct, jak se cítil, ale pravděpodobně se velmi bál. Na celé smrti se bojí každý. Na povrch to ale nedal znát. Svým spoluvězním dával najevo, že se smrti nebojí. Posílal jim třeba lístečky s namalovanou šibenicí a smrťákem. Tvrdil, že přijede dřevěný spacák, který si nás jednou odveze všechny. Ladislava Hojera odvezl 7. srpna 1986, když jej oběsili v pankrácké věznici. Před popravou se prý spouzel, porval se s vězeňskými zřízenci tak moc, že asistentovi kata zlomil prst, no a pak se i pokálel. Tohle všechno víme díky velmi podrobným pamětem vyšetřovatele Jiřího Markoviče. Ten se s Ladislavem Hojerem od jeho rozsudku už oficiálně nesetkal. Stejně tak si už nenapsali. Na Hojerovu popravu nedorazil. Jednak proto, že o tohle vlastních slov nestál, a druhak proto, že tou dobou ležel na jednotce intenzivní péče se srdeční příhodou. Ta ho postihla den předtím. Že by morbidní vzkaz od Ladislava Hojera, blížícího se do záhrobí? Kdo ví? To, jak to s panem Markovičem dopadlo a kdo byli jeho skuteční kolegové, jsem si pro vás připravil v bonusové části, kterou najdete jen a pouze na Hero Hero. V bonusu mluvím i o dalších zajímavých případech, které vyšetřoval a které se objevily v seriálu Metoda Markovič. Zajímalo vás třeba, jakého sadistu hrál Vojta Kotek? A nebo co vedlo pana Tvrdíka k masakru své tchýně a dětí? A proč si její hlavu chtěl vystavit nad televizi? No, to se dozvíte právě v bonusu. No a já už se loučím s YouTubeovými diváky, mějte se moc fajn a my se přesouváme k bonusové části. Dámy a pánové, já už vás vítám u bonusové části, kde se zaměříme na rozdíly mezi seriálem Metoda Markovič a realitou. Rovněž si taky představíme další případy, které se v pořadu objevily. Nejprve bych vám rád představil hlavní postavy a jejich reálné předobrazy. Začneme samotným Jiřím Markovičem. Ten si je se svou seriálovou verzí asi nejpodobnější. Jiří Markovič se narodil 16. listopadu 1942 v Boleradicích v Jihomoravském kraji. K policii nastoupil v roce 1964, kdy začínal jako řadový policista. Po dvou letech se z něj stal vyšetřovatel. Na začátku kariéry řešil hospodářskou trestnou činnost, požáry a další případy, které ho ale vůbec nelákaly. Markoviče přitahovalo násilí, teda respektive jeho potírání. Chtěl pochopit motivy pachatelů a hlavně věřil, že každým objasněním případu pomáhá rodinám oběti. Proto Markovič o 11 let později přestoupil k pražské mordpartě.
Tady se zaobíral zločiny zejména sexuální povahy, na které se později začal specializovat. Měl jsem případ jedné dobře situované rodiny, který skončil tragicky a podivně zároveň. Manželský pár měl krásný dům, dvě dcery a všechno bylo v pořádku. Jednoho dne podražilo dětské prádlo a otce rodiny, myslím, že se jmenoval Zmek, chytil nepochopitelný amok. Matce své ženy zasadil 64 bodných ran. Žena ležela v tratolišti krve, ale přežila. Muž pak zavraždil i obě své dcery, kterým bylo 5 a 9 let. Té mladší zasadil 11 bodných ran. Ta starší měla dokonce v zadní části krku ulomené ostří nože. Manželka mužovo šílenství přežila jen díky tomu, že stačila uprchnout. A Zmek, když se mu četl obvinění, se na mě vrhl a napadl mě. S jeho právníkem, kolegou Jardou Vychytilem a dalšími pomocníky jsme ale útočníka zvládli. No a představte si, že tenhle ten člověk za mnou přišel po 2 letech, že chce vrátit řidičský průkaz. Soud ho prostě osvobodil pro nepříčetnost a nechal ho chodit po svobodě. Valdice, 27. února 1981. Vážený pane majore, v následujících odstavcích jsem se pokusil o zachycení některých fází vývoje mého myšlení, které vyústilo k trestnému činu sadistické vraždy nevinné oběti, mladičké studentky. Činu, který neobhajuji, který mi rozvrátil život a za který jsem byl snad spravedlivě potrestán. Nevím, zda vám to, pane majore, k něčemu bude. Nevím ani, jaká je korelace mezi takovými jednotlivými případy. Intimně předpokládám úzkou korelaci, ne-li dokonalou totožnost. Ony totiž výsledky sexuálních aberantů bývají velmi podobné ve způsobu provedení. Je zajímavé, že podobné typy zločinů se vyskytují v průběhu dlouhé existence civilizace stále. Podobně ani taková kočka, která chytila myš, se nechová příliš humánně. Kočka nebývá vždy hladová, když si takhle hraje. Nechová se vždy také účelově. Často jí myška uteče. Dosud mě nenapadlo kloudné vysvětlení. Obvyklé vysvětlení, že kočka jen tak trénuje, se mi moc nezdá. Dělají to totiž i kočky a kocouři, kteří loví s dokonalým mistrovstvím. Snad chtějí znovu a znovu prožívat rozkoš zlovu? A to se trochu bojím. Vzpomeňte si na příšernou větu vraha Mrázka. Vycházel jsem, abych ulovil ženu. Když jsem to poprvé četl, přejel mi mráz po zádech. Ne snad proto, co tím myslel, ale proto, jak strašlivě je to výstižné. Spoustu souvislostí nedokážu pochopit, ani je nepostřehnu. Je to jako jemná, hustá pavučina, která probíhá všemi oblastmi myšlení. Mění se, narůstá, rozšiřuje, opřádá tenkou spletí vazeb. Zkusíte to zastavit na jednom místě, na 10 dalších to vyrazí jako zhoubný, jedovatý plevel. Opřete se proti tomu a najednou vidíte, že padáte do prázdna, jako když se opřete o mlhu. Je to horší než rakovina. Ta konec konců požírá jen svého nositele. Tohle však ohrožuje okolí. Přitom to současně poskytuje i určitou imunitu v posuzování takových činů. Přes veškerou mou inteligenci jsou pocity výčitek něčím, co neznám. Něčím, co chápu jen zprostředkovaně. Já vím, že je to hrozné. Vím to, ale ani tak výčitky necítím. Vůbec v této oblasti pociťuji trapný nedostatek vyjadřovacích, chcete-li komunikačních schopností. To, co mám na mysli, o čem vám chci vyprávět, se nedá sdělit, namalovat, vymodelovat, spočítat. Platí to samozřejmě ještě větší měrou v opačném gardu. Jako kriminalista budete mít vždycky vůči pachateli sadistické vraždy určitou nevýhodu v tom, že myslíte jinak než on. Je možné si představit loupežného vraha, zuřivého žárlivce, snad i zločin spáchaný v průběhu epileptického záchvatu.
ale myšlení sexuálního aberranta si těžko kdo představí. Někde něco chybí, někde je něco navíc. Dlouho jsem přemýšlel nad modelem činnosti před činem. Nakonec mě nenapadlo nic lepšího, než systém protivzdušné obrany. Pachatel je v tomto modelu řídícím střediskem. Má k dispozici přehledový radar a zaměřovací radar. Ten přehledový funguje prakticky nepřetržitě. Neustále snímá okolí a zachycuje celkovou situaci. V případě, že zaznamená cíl, spustí zaměřovač. To už začíná být nebezpečné. Zaměřovač neustále zužuje kužel pozornosti. To trvá nějakou dobu, prakticky jde o minuty. Nedojde-li v této fázi k odtržení pozornosti vlivem okolního prostředí či vlastních zásahů střediska, zúží se pozornost výhradně na cíl. Pak již neexistuje okolí. Je jen oběť a pachatel a není již možný návrat. Jednou spuštěný útok se už nedá zastavit.